číslo 6, zpráva kontrolního výboru. Lukáš. Dobrý den, dámy a pánové. Kontrolní výbor se teda sešel dvakrát, jednou oficiálně, kdy řešil vlastně kontrolu usnesení zastupitelstva města, kontrolu usnesení rady města a bod číslo 3, dotaci na automobilu pro pečovatelské službu. Předtím se tento kontrolní výbor sešel ještě jednou se zástupci města a zástupci firmy MC Triton, aby nám tyto záležitosti dali informace. Co se týče kontroly jako takové samotné, bylo teda zjištěno, že v této situaci ohledně toho automobilu došlo k takovému informativnímu šumu, jak ze strany města, tak ze strany firmy MC Triton, která nám poskytuje zajišťuje dotace a státní správy. Kontrolní výbor doporučil městu, aby vlastně každou dotaci opatřil řádnou smlouvu, kde bude jasně dano a specifikováno nějakým způsobem řešení, kdy dotace prostě nebude udělená, kdo to zavinil, jaké jsou z toho následky a jaký z toho město může získat nějakým způsobem zpětnou vazbu. Co se týče kontrolního výboru, kontrola usnesení města proběhla v pořádku, usnesení zastupitelstva proběhlo v pořádku a usnesení rady města proběhlo v pořádku. Jestli máte nějaké připomínky, mohu vysvětlit, mohu poradit. Ještě bych chtěl poděkovat panu Šeblovi teda za skvělou práci v rámci toho auta, kde nám skutečně pomohl a zjistil nějaké bližší informace a chtěl bych vás ještě informovat, že v tuto dobu probíhají jednání se třemi firmami, které by nám měly zajistit do budoucna tím, že se chystají velké investice, pomoc při realizaci získávání dotace. Budu vás informovat všechny, o jaké firmy jde, v jaké je to fázi. V současné době je asi nejbliž firma tak budu vás informovat. Děkuju. Dalšovi, otevírám diskusi. Můžu se jenom zeptat, jak mám rozumět tomu, že kontrola usnesení rady nebo zastupitelstva se proběhla v pořádku. Kdyby to znamenalo, že by byla v nepořádku? Jasně, my jsme dostali podklady od pana tajemníka, kdy jsme vlastně řešili veškeré informace, které tady proběhly, veškeré hlasování, veškeré tady tyhle ty věci. Prošli jsme si to bod po bodu, kontrolovali jsme zase v podstatě vše. Kdyby tam bylo něco v nepořádku, tak bychom určitě informovali zastupitelstvo města, že došlo k nějakému pochybení. Ale neznamená to, že jsou všechna usnesení splněna? Ano, přesně tak, přesně tak. Děkuji za plnění. Jinak i ostatní jednosti. Já se můžu doplnit jako člen teda kontrolního výboru, tak já bych jenom do upřesnil vlastně tu vaši formulaci v tom, že město by do budoucna mělo uzavírat smlouvy se zprostředkovatelem těch dotací, to znamená ten, kdo odpovídá za to, že ta dotace bude skutečně načerpána, pokud za to nechce odpovídat město jako takové. To v tomto případě nebylo dodrženo, proto ta újma, vlastně, která vznikla v městu, nebude moci být ani z nějaké pojistky odpovědnosti toho subjektu jakkoliv městu nárokováno, což je z mého pohledu určité pochybení. Dále vlastně v rámci kontroly vůbec usnesení rady města a zastupitelstva města jsem našel nebo objevil bod, který jsem chtěl zařadit do zápisu, že není plněno. A ze strany pana tajemníka bylo vyřčeno, že se nemůžu vracet v té kontrole zpět, což si myslím, že není úplně pravda. A proto bych tohleto téma jenom chtěl otevřít a říct, že se to týká ustanovení zastupitelstva města s číslo 20 z roku 2017, bod 12, kdy usnesení zastupitelstva města říká, že zastupitelstvo města ukládá radě města pravidelně na každém následujícím jednání zastupitelstva města předkládat zprávu o komunikaci s investory plánujícími výstavbu na území města. To usnesení se netýká individuální výstavby jednotlivých stavebníků. A zastupitelstvo města ukládá radě města předložit zastupitelstvu města k projednání a schválení veškerá vyjádření města Lipčice nad Vltavou pro potřeby správních řízení těmto projektům. Z mého pohledu jako člena kontrolního výboru toto nebylo plněno. Dobře, děkuji. Prosím. Můžu se zeptat,
Ta druhá byla Volkswagen Sun 1, tam, která... To automobilu, ano. Tam to bylo 200... Ale tam někdo můžete pomoct. To nebyla celá částka, to byla... No ne, to byla částka, ale ne dotační částka. Dotační částka byla 290 tisíc. A to město bude muset uhradit. Ne. Nebo respektive nebude to hrazeno z pojistky. Nebude to hrazeno z dotace, to znamená, bude to hrazeno z měst. Když to řeknu zjednodušeně, mohli jsme si z dotace koupit nějaký auto částečný. Koupili jsme si ho za vlastní. Tak. Budou k tomuto bodu ještě nějaký další diskuzní výsledky? A když jsme ještě u kontrolního výboru jako takového, tak bych poprosil a velké zvážení zastupitelstvu města, zdali by nepověřil kontrolní výbor v prověření investice do polopodzemních kontejnerů z důvodu možného záměrného dělení zakázky na jednotlivé subdodávky, aby dodávky byly schvalovány pouze panem starostou. Takže já si myslím, že bych mohl, nebo promiňte, vy jste se hlásila, tak mi došlo. Hlásila jsem se také. Chtěla jsem se zeptat, máme tady v zápisu uvedené nesplněné body, a chtěla jsem se zeptat, jestli by nám rada města mohla se k tomu vyjádřit a říct nám tedy, jakým způsobem ty nesplněná usnesení jak s nimi prostě bude dál naloženo, jak budou pokračovat. Máme tady tři body, jeden bod se týká vyhlášení veřejné architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. U toho je době, tak pokračuje další vývoj, projednává zastupitelstvo města. To bych se rád dotala, jakým způsobem to tady probíhá, protože o tom nemám žádné informace. Další bod je revitalizace Letického náměstí, to je asi 8 metra. A koncepce škol a dopravní koncepce s dodatkem pokračuje, bude řešeno v rámci strategického plánování. Tak jestli na toto bude tady řešeno nějakým způsobem dál, jestli rada města k tomu trávám celou... Jestli rada ne, ale já vám to řeknu, za radu teda. Tak si jdu školu. Jestli tam můžete skočit k tomu, že jinou bodu, ta škola doprava, v současné době jednáme s zpracovatelem demografické studie, tak aby jsme nějakým způsobem dokázali odhadnout vývoj počtu obyvatel a samozřejmě obyvatel těch nižších věkových kategorií a to nám vyplnilo nějaká koncepce, kapacity škol a školky. Návazně na to, až budeme mít hotovou tu demografickou studii, tak nějakým způsobem budeme uvažovat nad tím, jestli vás my se zpracovali tuto dokladní koncepci. S ohledem na nějaké zvýšení množství prostě lidí a dopravy, která by s tím souvisela. Takže teď je nejblíže nějaká studie, která by nám měla odpovědět na možný demografický vývoj s ohledem na různé scénáře, rychlosti, růstu nějakých těch developerských projektů, které tady nás vidí dnes. A tahle koncepce nebo ta demografická studie a analýza, ta už je zadaná někomu, nebo už tomu máte nějaké zadání zpracované? Máme k tomu zpracované zadání, já jsme s nějakým jednání s nějakým zhotovitelem, byli osloveni zhotovitelé, ale ještě to nebylo přímo zadáno. Ještě jenom to zadání, budete zpracovávat jenom jako vy nebo rada, nebo to bude ještě třeba přes školskou komisi, nebo už je to zadáno teda? Rada města, my jsme vlastně vytvořili nějaké zadání a s tím jsme oslovovali různé zpracovatele, kteří se nám teda vyjadřili, jestli jsou schopni to zpracovat nebo nejsou schopni zpracovat. A to zadání té studie půjde přes schválení rady města? Je to součástí strategického plánu. My se to snažíme jakoby ještě najít možnost to profinancovat, tuto studii v rámci strategického plánu. Musí to být hotový do konce února. I když to nebude hotový do konce února, tak to nemůže být proplacený v rámci toho strategického plánu. Takže nějakým způsobem... Takže to bude dělat někdo z těch zpracovatelů už to... Ne, máme jakoby žerisko v ohni jinýho zpracovatele, který má tady s těmi studiemi velkou zkušenost a dělal to, řeknu, třeba minimálně desítky obcí, městských částí a tak dále. Děkuji. A do konce února stačí, že tu studii odevzdá, anebo musí být proplacená? Odevzdá.
Musí to být to, musí to být dáno do konce února. Aby se to dalo potom proplatit. Aby se to dalo proplatit z těch peněz. Já ještě musím taky doplnit, že bych rád potom, až k tomu dojde, doplnil usnesení o to, že tam přesně bylo, že kontrolní výbor se udílí, takže jak se pověření zkontrolovat otázku těch polopodzemních kontrolů. A mohl byste ještě, pane starostovi, odpovědět na to, jakým způsobem rada města prověřuje možnost vyhlášení veřejné architektonické soutěže na revitalizace náměstí Svobody? Je to teda z prosince 2016? Je to tak, že od tohoto usnesení z roku 2016 do toho padlo mnoho věcí a mimo něj strategický plán. Tato věc se dostala do strategického plánu a po 6. únoru po dnešku budu mít plnou kompetenci vyhlásit to tak, jak je požadováno. Proběhne to počínaje příští týdne. Začneme ten proces přípravy té architektonické soutěže. Dobře, děkuji. Tak, já vám přečtu návrh usnesení, který doplním o to pověření. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 16. ledna 2019. Zastupitelstvo města doporučuje radě města, aby pro každou další spolupráci se zprostředkovateli dotací byla tato spolupráce vymezena písemnou smlouvou, identifikující jasně práva a povinnosti obou stran, jedině tak bude možné vymáhat nějakou škodu po zprostředkovateli například z této, z jeho pojistky odpovědnosti. A teď nevím, jestli je to úplně dobře, jo. Pane kolego, může být. Může být, já si myslím. A třetím, to bych teď rád znovu naformuloval, zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor provedením kontroly investiční akce po podzemní kontejnery. To asi je dostatečně široké. Zrealizované v roce 2018. Jasně. Ten druhý osnoveček se vypouští? Ten se vypouští. Už pak mě poslouchala. Takže já se vás zeptám, kdo je pro přijetí usnesení? Všichni? 15. Proti?